No, ty nám povíš. No, podívej, podívej. Viktorku, tady je maminka. No tady se otoč, tady je maminka, no. Světýlkovi. Je tam světýlko. Tady je maminka, vy. Teda boxujem. No, ještě. Yeah. No, takhle, no. Do nosu. A jak už to mají ten největší olivárně, tam zkrátka nemůžu věci. Uděláš mi chůvulinku pro děti. Jo, tak.